Vítejte zpátky u Penumbry Overture, už 7. partu. Já jsem se teda podíval do návodu, jak jsem minule říkal, a myslel jsem si, že jsem byl hodně blízko s tím řešením a ukázalo se, že jsem byl opravdu hodně, hodně daleko. Ty písty musí být totiž v pořadí. Moment, já si kouknu, to tady mám napsaný. 2 3 3 3 3 5 4 a 1. Takže vidíte, že to je úplně něco jiného, než jsem tady minule zadával já. A nejspíš, kdybych si tady nekoukl toho návodu, tak bychom tady byli, no, ještě hodně dlouho. Paráda. A máme světlo. Já to teda savenu, protože podle mě se otevřu takhle s tím psem, jak jsme ji tam viděli. A budem pokračovat. Jo, byl autosave, tak to je jasný teďka, no. Opatrně, ten na nás vyběhne z pozoru, já to vím. Nebo to spíš tuším, takhle asi. Ne, je to pořád zavřený, je to dobrý. Kde? Já ho tam slyším, ale nevidím ho. Wood? Jo, tamhle je. Cípni, cheche. Nemůžeš na nás, naser si. Nějak u nás nemá zájem. No, to je bůřt. To ještě už bude. Kde? Can you hear me? Can you hear me? Někdo nám volá. Well, I hope that your ears are working better than your tongue, so that you might use them to listen no, to my words. No, kód pochopitelně neznáme, takže... You have turned on the light at the end, beginning and middle of the tunnel. But some things remain shrouded in darkness. My emergency message I hope has helped, but what you need now is to the wall hole to the right of the fence. Go now, there is no time to explain. Well... In fact, time is one of the few things we have in abundance down here. Most surprises are spoiled by such catty curiosity. Tak jsme si něco zapsali. Asi o tom Maníkovi, co nám volal. Tak to bude podobně jako v Amníže teda. Zase nějaký vyprávění, ty nějaký vypravěč, který nám to bude komplikovat. Takhle v tom druhém. Don't have an answer, right? Hole or perhaps an access point to reach into the mine. Takže nějaká díra tady má být někde. Jasný. Uhni s tím. No, zavřem si tady. Nebo vlastně ne, když se něco vyběhne, tak ať mám kam zaběhnout. Tudy musíme. Teďka bude určitě puzzlík s tou morzovkou. Tak musíme zjistit, kde je začátek. Počkejte, já si vezmu papír na to. Takže krátká. Dlouhá. To je konec. Jasný, to už se opakuje. Dlouhá, jasný. Takže teďka se musí převést na čísla. To se musí převést na čísla. Kde jsem to měl? Tady? Jo, tady. Takže to je... 2 3 6 Ne, kecám, 5 4 A jednička tuším, že. No, zkusím si to ještě takhle zapsat radši, abych si to pamatoval. Jak jsem říkal, 2 3 5 4 na ne. Jo. Takže odložíme tušku a papíra, vracíme se do tajemného světa Penumbry, kde nás nečeká nic pěkného určitě. Moment, já bych se vrátil za tu bednu, protože ať se máme kam schovat, protože nám vyběhne ten pes, potom já to vím prostě.
Je to sice pomalý, jo, ale nechci potupně zhebávat kvůli nějakým čoklovi, jo. Asi takhle. Hej, a to jsem jako nenacpu, jo. Blbost. Aha, hm. FTV. Jak jsem říkal, 2, 3, 4, 5. Oh, Wood! Shit. Asi jsem to zadal špatně. Tak moment. To se musí nějak určitě prokoumat. Já se teda ještě vrátím k té morzovce a znovu si poslechnu tu ten záznam. Já si to dneska nebudu psát, budem poslouchat. Krátka, krátka. Aha, to já to mám přesně obrácení, hele, tím mi to došlo. Aha, takže to pro ně není dvojka, ale pětka, a tím pádem už vím, proč mi to nefungovalo. Jasně, zkusíme znova. Sakra, otevři ty dveře. Otevři ty dveře a jdem na to. Se mi to nějak začíná lagovat pomp. Trochu, lehce. To se mi pochopitelně ani trochu nelíbí. Ale budem to muset přetrpět. Takže 5, 7, 3, 8. Wood, to je dobře. Ono to bylo dobře, help. Už jde. Wood. Ty vole. Cípni, hajze, sičáku. Já ho vypráším, ty vole. Ty vole, to je jako dolnej, ne? Ty vole, to jsou lagy. Cípni. Je to docela, docela trpný, jo, ale... Ty vole, já musím koukat přímo na něj, jo. Ty vole, seru na koště. Máš dost? Má dost? Heche, jedem dál. Sice nevím kam, ale... Ty vole, on to přeskočí. Dobrý, přeskočil. Co pak tu máme? Excavation. Jupio, jedem dál. Co pak nás tu asi čeká? Tak to jako něco bude, to je mi jasný, jo. Moment. My memory is like something with a great many small holes. Je tu. Pojď sem, pojď sem, tady jsem, blbé. Už jde. Moment. Máš dost? Nemá dost. A ještě zapadne do textury zákeřně. Kam jde? Kam šel? Já ho chci tady. Já ho slyším, ty vole, já nejdu dolů. Jo, tamhle je, hejzo. Pojď sem.
No tak pojď sem, jsi slepej nebo co, hluchej? Pojď sem. Sebni. Ty vole. Má dost, má dost. Wood? Co to bylo? Je bořt. Jdem dál. Co pak to máme? Excavation. Tam jsem chtěl jít původně. Já to zkusím proběhnout jenom. Nebudu bojovat. Tamhle je jeden. Excavation, jo, tady to je. Schovej zbraň. A jdeme dál. Jdeme dál. Lol Wood? Tak už se vykecel a my můžeme pokračovat. Si přečte poznámku. Promiňte, spěhá. No, to je jaká chemie, já dokašlem. Zase kecá. Tady něco píská, vole. A to se mi ani trochu nelíbí. To bylo nějaký krysy, vole, tady, ne? To ještě jednou savenu radši, protože to pískání se mi ani trochu nelíbí. Co to je? Dear Sedan, Zodan, Kulo, PDR, it's the same as a remanding, in fact. Puzoid. Jako někam, jestli se tam mám dostat nahoru. Možná. Ale jak, že jo, tam takhle nevyskočím prostě. Ale tam jsou ty držáky na žebřík. Bych tam mohl vyskočit, ale... Tady je žebřík, tak zkusím. Moment. Ty vole, tam budou krysy, vole, nebo ještě něco horšího možná. Hej, dobrý bug. On je vidět ten stín té druhé půlky, která má být zničená. Ale my to asi máme spravit dohromady. No, spoj to. To je rozbitý. To necháme bejt. Zkusíme se nějak dostat nahoru. Takže tady jsou ty bedny, že jo, pochopitelně, tak pomocí nich by to šlo. Možná. Hop. Asi ne. Asi ne, na to jsem si nějak fikaně. Takhle, tady je nějaká velká bedna. Ty vole, než skočíš dolů. Si tě užijem nahoře až dost, krysičko. Já to neuzvednu. Tak tam je takový můstek, jakoby, tak bych to mohl dotlačit, ne? Wood? Tlač? Ne! No to je jedno. Budeme improvizovat. Potřebujem, ten kužel by šel použít možná. Ten kužel by šel. Uprdneme takhle sem. Tok, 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 tok. No, hop. Nahoru. A, ty vole, to mám půjde mimo. Takže ne. Jinak. Takhle, tak. Takhle to polož. Stoj, stoj. Co to je zlej kužel, vole? Takhle. Tam nevyskočí prostě. To si, že ještě vyšší to chce, nebo to chce spravit ten žebřík opravdu nějak. Kde je ta druhá půlka? Tady. Kdy to nešlo?
Jasně, tam vidíte, že to má mít i druhou půlku, že jo? Počkat, on to vlastně možná i ta druhá půlka je. No, to není vidět prostě jenom. Ty vole, to je ovšem jako fatal bug, jo? Nepříjemnej. No ty vole, ještě mi spadne kůžel tady. Tak se vidí to ne. Hej. Co to byl? No. LOL. Přitáhni se oblíž. Ty vole, ono nepostaví prostě, že jo? Fotovo... Ty krávo, to mě začíná srát, ale už ovšem tuto. A takže hodně. Takhle. Tak a teďka už tam můžu dostrkat tu druhou krabicu, doufám aspoň. Jo, to byly jiskry, já jsem myslím, že tam něco běží, tyjo. Hehehe. Ty krávo, co je? Ten je blok, no, a co já s tím jako? To nevytáhneš nebo co? Ty jsi tak takový sráč, ty vole, to není možný. To jsem ještě neviděl. Tak moment, ať mi to zase neslítne. No, mám to špatně najetý, ale to jedno. Pojď sem, sem pojď. Oj. Oj, je. No to je jedno. Jsme blíž. Teď bych se tam mohl dostat. No jde ten žebřík, tamhle. No. Žebřík, který je rozbitý, nebo se tak snaží tvářit aspoň. No. FTV. Jau. Dobrý. Moment, to zkusím, to musím si ještě prokoumat trochu tuto. Takže, otlačuju to, ty vole, já otlačuju tu základní bednu. To je špatný. To se musí vykoumat. Ty vole, už jsem to tam měl, najetý. Wood. Wood. Zkusím na dvojskok, neumí. To je jedno. Jo, jsem tam. Haha. A-au, co to je? Tohle to je chvíli podlaha, vole. Docela jako fatal bug, no. To není podlaha vůbec vidět. To je síla, no. Ty vole, dramatická hudba, to je v prdeli. Já nevidím. Rychle pryč. Já se věřím, že je to tunel, já točím, vím, co jde za mnou. Pavouci, vole. Skákej. Wood. Tak to se nepovedlo. Wood, jeď. Dobrý, jedem, pryč, zdrhej. Ty vole, to je jakože psycho tuto, jo. Co se tady děje? Já nevidím vůbec jako kam jdu, jo. To je bug jako svině, ale tuto. Tady prostě chybí textury úplně. No jako, to se nedá hrát tuto, jako to říkám na rovinu. Ne, prostě tuto nejde. Když jsou textury, nejde hrát, jo. Prostě já si to zkusím jako opravit a uvidíme se u dalšího partu, protože tuto jako nejde, prostě.